tak všichni víme, že oni hrají hodně agresivní hokej, hodně na breaky, což nám dneska předvedli, a z naší strany ta první třetina nebyla úplně ideální, prostě tam jsme se trošku rozjížděli a myslím si, že od druhé třetiny jsme ten zápas měli pod kontrolou a jenom je škoda toho, že jsme nedali ve druhé třetině víc gólů, protože jsme měli spoustu šancí a mohli jsme to v klidu dohrát, takhle jsme, to bylo 2-1 a pořád jsme dupali, ale myslím si, že jsme dneska předvedli, od druhé třetiny jsme předvedli výkon, kterým bychom se asi chtěli prezentovat. Tak lepilo, dali jsme 4 góly, což je super, vyhráli jsme, což je super, ale myslím, že jsme tam měli spoustu dalších šancí, které jsme mohli proměnit a možná z toho bylo zbytečný drama až do konce. Tak jsem viděl, že mám výhodu, bylo to 6-5, prostě začali jsme kroužit, najednou jsem se objevil před bránou, tak už jsem tam zůstal, kluci, ty naši nejkreativnější, jako je Holasa, zatím se prostě vytáhli nahoru a Pleky to odřídil odzadu a ke mně se to potom odrazilo, takže zaplať pámu za ten gol. Tak já si myslím, že to je hlavně pro fanoušky tohleto téma, ale nehrajeme proti Jagrovi, hrajeme proti Kladnu, takže samozřejmě všichni asi věděli, že se mu něco stalo, když hráli se Spartou, ale já myslím, že jsme to nějak nerozebírali. Připravovali jsme se na Kladno jako na celek a to, že tu nebyl, prostě asi je škoda jenom pro lidi. Tak my jsme měli to, co my jsme si ráno ukazovali na videu, tak to přesně oni předvedli. Myslím, že tam je asi jedno, kdo hraje, prostě hrají stejný styl, ať je tam kdokoliv. A prostě to je hokej, to zranění a nemoci prostě hokej patří. A tak to bohužel je. A tak nedostatky budou vždycky, to je prostě hokej, hra chyb a musíme se jich vyvarovat. A prostě hodně jsme pracovali na systému, který chceme hrát, hodně jsme pracovali na obraným pásmu. Myslím si, že už to vypadá tak, jak bychom chtěli se prezentovat. A samozřejmě přeslovkama jsme si pomohli, tam byla jenom asi otázka času, kdy ty goly dáme a byly tam velké šance. Takže si myslím, že výkon, dobrý výkon, dneska výborný 3 body. Tak proto bohužel to cestování k tomu hokeji patří, je to, pak hrajeme 3 zápasy doma prostě po Vánocích, takže bych se v tom nějak nepitval, hrajeme doma nebo venku, samozřejmě fanoušci by chtěli chodit pořád tady, ale my se budeme připravovat na ten venkovní zápas jako na každý jiný.